Comeback patří mezi nejlegendárnější české sitcomy. Jenže některé scény jsou tak drsné, že by dnes možná ani neprošly televizní kontrolou. Ostré a někdy dost hrubé hádky mezi Tomášem a Ozákem. Proč by dnes možná neprošla? Dnes některé televize více řeší jazyk a agresivní humor v rodinných sitcomových pořadech. Ozák často sedí s pivem a pronáší své legendární hlášky. Proč by dnes možná neprošla? Moderní seriály někdy méně romantizují nadměrné pití alkoholu jako zdroj humoru. Jako není potřeba? No a je? Strejdo, bez vody nemůžeš nic. Vařit, prát, uklízet. Já? No spíš já. A to ti vadí? Udělali se koule a rohlíky. A pak se všichni ožrali. Jo, to byly časy, Lexo. Mám tam dát prach do pečáku. Hráš ho tam, bejku. Scéna, kde Ozák dělá Vánoce úplně po svém. Metal, alkohol, chaos. Proč by dnes možná neprošla? Dnes jsou televizní pořady často opatrnější na humor, kolem alkoholu a divokého chování v rodinném prostředí. Ty cizokrajní nemoce je potřeba radikální řešení. Jako tenkrát, pamatuješ, v 73. jak jsme měli ve škole ten mor? Brácha, jaký mor? V 73. nám přece vyhořela škola. Teď to říkám, radikální řešení. Kdybych ji nezapálil, tak jsme dneska byli všichni mrtví. To jsi zapálil ty? A co jsem měl dělat? Spím si takhle krásně při hodině a najednou slyším Ouču, jak říká, že vypukla velká morová epidemie. A nebylo to náhodou na hodině dějepisu? Jak to s tím souvisí? Scéna. Ozák pronáší úplně absurdní názory na svět. Proč by dnes možná neprošla? Dnešní televizní humor bývá opatrnější na kontroverzní výroky. Lídek, brácha. Přes hranice mě převezeš normálně v kufru. Jako tenkrát, když jsme jeli na Queeny do Budapešti. Je jiná doba. No právě. Jsou větší kufry. Tak řekni něco, brácha. Nemluvte za jízdy s řidičem. Ale musíš něco říct. Vždyť jsi taky rodina. Já když jsem byl naposled v televizi, byly z toho samý potíže. Se nediv. V přímém přenosu si napad maskota české reprezentace. Jak jsem mohl vědět, že ten chlap je maskot? Byl převlečený za lva. Nechápu, jak si po 20 pivech můžete dávat další. Vyklusávám. Ozákovi monology o životě a metalu. Proč by dnes možná neprošla? Některé jeho výroky jsou hodně provokativní a dnešní publikum je někdy citlivější na kontroverzní humor. Ozák řeší hudbu úplně fanaticky. Proč by dnes možná neprošla? Jeho chování je hodně extrémní a dnešní sitcomy bývají někdy realističtější. Seriál Comeback byl plný drsného humoru a právě proto ho fanoušci milují dodnes. Některé scény by dnes možná televize řešila jinak, ale právě to z něj dělá legendu. Skleněná. S uchem. Zbláznil ses? Co pak nevíš, že tyhle filmy způsobují hluchotu a vysychání míchy? To říkala už moje babička. Co myslíte vy? Prošly by tyhle scény dnes v televizi? Nebo už by byly moc? Napište do komentářů. A pokud chcete další videa o seriálu Comeback, dejte odběr a like.